Jedna. Ve sportovním areálu základní školy Tyršova v Hlučíně závodilo na 80 malých hasičů. Soutěžící bojovali ve trojici sekcí. A bouchat. Pravý název je Hlučínský tvrďák, neboli TFA soutěž pro nejmenší. Máme tady tři kategorie, ABC, od těch nejmenších až po ty takový větší odrost. Na účastníky čekalo několik náročných disciplín a úkolů. Je tady dneska zhruba 80 soutěžících, 11 družstev. Během trasy závodníci kupříkladu přenášeli naplněné několika litrové plastové nádoby. Děti soutěží nebo jejich nadšení je obrovské, určitě větší než dospělých sportovců, kteří to běhají za nějakým účelem, děti to běhají, protože je to baví. Jenom o malinko později a máme. Je to úžasné sledovat to nadšení těch malých prcků, s jakým běží tu svoji trať a i vlastně jsem strašně rád, že tady dneska přišlo strašně moc lidí, rodičů, prarodičů, kteří prostě chtějí vidět v akci ty své ratolesti. Nechyběla zkouška fyzické síly s kladivem v ruce. Slalom s míčem prověřil přesnost každého závodníka. Protože to jsou malí hasiči, součástí soutěže byla rovněž práce s hadicí. Děti museli překonat i běh v simulovaném stísněném prostoru ve skrčené pozici, představující překážku při opravdovém zásahu. Přihlížející diváci vytvořili tu správnou povzbuzující kulisu. Poděkování za tu soutěž nebo za přispění k té soutěži musíme zejména městu Hlučín a ostatním firmám. No a samozřejmě přispění všech dospělých rodičů, těch dětí a jejich vedoucích. Na vítěze čekali odměny, dárek na památku si odnesli úplně všichni. Samozřejmě soutěž je odměňována určitými věcmi, dostane každý nějakou věc, ale každý soutěžící, který doběhne, dostane malou medaili, takže všichni něco dostanou a ti nejlepší dostanou ty ceny největší. Jinak samozřejmě vyhrajou všichni, kteří doběhnou i ti, co nedoběhnou, protože snaha se musí ocenit. V kategorii A se na prvním místě umístil Adam Malurek z Bobrovníků. V kategorii B zvítězil Dominik Vandenburg z Hlučína. V kategorii C zvítězila Veronika Malurková z Bobrovníků. Já moc děkuju pořadatelům, protože to opravdu chce obrovské množství práce a volného času k tomu, aby taková soutěž mohla proběhnout. Z Hlučína Radana Doležilová.